Čau lidi, dnes se podíváme na to, jak udělat multiplayer na svém počítači na hře Unturned. Nejdřív budete potřebovat hamaček, kde dáte network, create new network, vytvoříte, jak se bude jmenovat, její heslo a pak ten řeknete kamarádovi a ten udělá to, že dá network, join exist network, napíše samé jméno a její heslo. Co budete potřebovat dál? Dál zapnete Unturned. Poté, co se vám Unturned zapne, najedete na tlačítko Play, Host. Zde vyberete, jestli chcete mít spojenost se singleplayerem nebo ne. Dáte Host. Jakmile už máte hostovaný Unturned, váš kamarád se připojí tak, že dá Play, Connect a sem napíše IP vaší hamači. Jakmile to bude mít, dá jen Connect a za pár okamžiků se připojí. Tak já doufám, že se vám tento tutoriál na vytvoření serveru z internetu líbil a čau u dalšího videa.